Evropský parlament v posledních 5 letech naschvaloval hromadu evropské legislativy související s Green Dealem a teď se ukazuje, že je to problematické. Ten nový Evropský parlament, jehož jsem členem, by měl řadu věcí opravit, taky by měl snížit administrativní zátěž, se kterou se biznis potýká, a hlavně by měl pomoci malým a středním podnikům, o kterých často jenom mluví, ale nic reálně pro ně nedělá. Já chci v následujících 5 letech pracovat v tom smyslu, aby evropský Green Deal byl funkční a abychom si nestříleli do vlastní nohy.